Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč a vítám vás u dalšího burzovního výhledu. Dnes máme pátek 12. 7. po 8. hodně ráno. Opět se společně podíváme na to, co aktuálně hýbe všemi trhy napříč, ať už do akcie Forex Commodity, kryptoměny či akciové indexy. A vidíme, že nálada na trzích není vůbec špatná. Včera lehká korekce, ale zatím nic zase tak zásadního. Trošku technologie krváceli a naopak se třeba raslu 2000 konečně po dlouhé době dařilo dohnat trošku tady ty nůžky. Bitcoin nám koriguje, ještě stále kumulujeme na nižších úrovních. Tady ten downtrend je pořád mezi námi. Teď jsme měli vlastně live stream a tam jsme si povídali o tom proč a co vlastně kon, ten trh svírá, byl živák vlastně s Lukášem Hlobilem, kryptovýplach a tam se trošku probrali do podrobná prodeje vlád a MT Goax a další, teď vlastně MT Goax je pořád dost na pořadu dne, takže ten tlak tam může být pořád, ale blízká se na lepší časy, takže jestli jsme nenašli dno teď, tak velmi brzy, no podle těch údajů, které máme, Máme to z toho hodně co probrat, máme tady ještě nějakou o tom akci od Finguru opět probereme to v rámci těch mých portfolií, ať už XTB, Fingood právě a vlastně další jaký trady, které jsou to aktuální. Pojďme nejdřív na ty vlastně asi nejzajímavější zprávy z toho trhu, které mě nějakým způsobem zaujaly a vlastně tady i trošku třeba potenciálně můžou hýbat tím trhem. Ta první zpráva je taková klasika od Warrena Buffetta, protože taky slyšen vás zasáhl obrázek, a informace, že akcie jsou podle Buffettova ukázatele extrémně nadhodnocené, Buffettův indikátor bliká jako varování pro investory. Těch Buffettových indikátorů je celá řada, respektive jsou potom nějaké další možnosti, jak ho třeba nějak adaptovat, ale podle tady toho ukazatele teda je určité poselství, že americké akcie vypadají extrémně předražené a měli bychom takzvaně našlapovat opatrně Buffettův indikátor porovnává hodnotu amerického akciového trhu s velikostí ekonomiky, vydělením celkové tržní kapitalizace a hrubým domácím produktem. Samozřejmě i tento indikátor, jak se v tom článku potom dočtete případně, tak má své mouchy. Třeba, že nezohledňuje tolik příjmy firm ze zahraničí nebo že ta současná úroveň vlastně sazeb je trošku nezvyklá nebo že trhy jsou poháněny aktuálně spíše několika málo společnostmi a zbytek na tom vlastně není až tak dobře. Ten indikátor má své mouchy, ale aktuálně nám bliká a celkem extrémním způsobem. V podstatě, když se to třeba porovnává i s Wilshire 5000, kde to tady dával Dominik, tak jsme na absolutním rekordu. Máme tady dotcom bubble, máme tady nějaký další finanční krize, máme tady covid a aktuálně tady ta jízda nahoru. Znovu nám to signalizuje, že ty akcie pravděpodobně opravdu jsou celkem vysoko a že by nás asi nemělo překvapit, kdyby došlo k nějaké korekci na těch akciových trzích. A včera už vlastně jsme to trošku řešili i u nás na Discordu, právě co vlastně způsobilo ten propad akciového trhu, protože data inflace dopadla relativně dobře no tak vlastně musí být pouze technická korekce a technická korekce může být, může být klidně o 10% z all time high, Zde jsme ještě docela daleko, kam až vlastně můžeme, můžeme klesnout bez nějakého extra důvodu, stačí vlastně pouze ty earnings a trošku špatný výsledky a ty trhy se prostě mohou takhle v úzovkách sesypat, ale spíše nějak, nějak dobře pročistit třeba k dalšímu zase růstu. Další vlastně tady takové varování, Uh, jestli už jsme dosáhli toho vrcholu, tady zase si do, dočteme, že uh, trh už má, že na trzích vidíme 4 z 10 varovných signálů, potřebujeme jich 7, aby se uh, trhy výrazně propadly. Uh, aktuálně nám blikají tyhle ty 4 signály, uh, což je to, že mám vlastně nějakou převrácenou výnosovou křivku. Index spotřebitelské index důvěry je vysoko je tu příliš mnoho lidí, co v průzkumu tvrdí, že jsou hodně buliž na akciové trhy, banky zpřísňují úvěrové standardy. A to jsou čtyři te kontra, které máme, máme tu dalších šest, který se nám údajně musí překlopit, alespoň tři z nich taky do tady toho varovného poselství, ty mám hodně s otazníkem. Jsou tu různé fúze akvizice, které vlastně v minulosti před tím propadem byli na vrcholu, což teď není, což si nemyslím, že je úplně nutný, aby trhy se propadly, aby byla zrovna euforie ve fúzích, akvizicích. Je prostě trošku jinačí aktuálně situace, mají tu být dluhové potíže, které údajně ještě nejsou, na druhou stranu tu jsou zase nějaké realitní problémy, takže ono se to může docela pěkně vykompenzovat, nebo k těm čtyřem bychom třeba dokázali najít další tři čtyři, které jsou za taky velmi negativní a třeba už na tom jich jsme, takže tady si v taky můžete dočíst, co nám vlastně ještě chybí, ale u těch, co chybí, by se podle mě dalo docela hezky polemizovat. Pavel měl několik proslovů, tento týden, dalším týdnem bude mít taky, vyjadřoval se právě, jsem řekl, inflaci a k tomu, kdy konečně ty sazby půjdou dolů, sazby se týkají taky trhu s bydlením, které jsou v Americe tak docela dost potlakem, Pavel říká, že to je vlastně aktuálně ty vyšší sazby, to nejlepší, co může být pro trh s bydlením. Není to úplně fajn pro ty, co aktuálně nějaký dům hledají, protože ty domy jsou velmi drahý A je tam sazba 7%. A vlastně to v Americe to mají na 30 let, takže to je docela dost. Ale říká, že pro tu mladší generaci je to prostě naprosto nezbytný a že jim to posléze hodně pomůže. Tak třeba se, třeba se nemýlí znovu. No a. A ještě jednoho je střába, si tu dáme minule, tu byl tuším Kolanovič, teď tu je z Morgan Stanley Wilson, který říká, že trhy mají před sebou celá výraznou pravděpodobnost korekce o 10%. A k čemu to zrovna tady Wilson vlastně směřuje, A tak všechno to se vlastně točí kolem té nervozity americké prezidentské kampaně, a taky očekává, že firmní zisky mohou teď konce prokázat, že nejsou na tom tak dobře ty firmy v rámci toho nového kola earnings, a taky je nejistá politika federálních rezerv. Wilson říká, myslím si, že je tu 10% šance na korekci, je to, se pravděpodobná někdy mezi dneškem a volbami ve Spojených státech. Říká, že to třetí čtvrtletí tohoto roku bude velmi trhané, uvozovká, že asi velmi volatilní. No další analytici se potom nějak přidávají a z Gordon's zase říká, že přijde vlastně bolestivé dvoutýdenní období od srpna, pokud minimálně právě ty firmní zisky zklamou. Teď, no, co nás čeká, vlastně, co nás tak probíhá, aktuální earnings. Zároveň se dost strategů z nějakého důvodu nebo nějakým způsobem jak si omlouvají. Je tady v tom článku tak taky popsáno, jak vlastně ti, co byli hodně bearish, tak teď se omlouvají za to, že byli tolik bearish, že nebyli naloženi v tom trhu, že tolik tomu trhu nevěřili. A já si říkám, že to je možná ten skvělý indikátor, když už ten poslední medvěd se otáčí a začíná být teda bullish a, takže to je, ten, to je ten bod, kdy ty trhy konečně můžou samozřejmě skorigovat, skolabovat a když se podíváme na akciový trhy a z dlouhodobého hlediska budu se opakovat i když taky jsem trošku medvěd, tak prostě kdo v tom trhu není a, tak si zakára na velkých potížích a tady si se nám teda načte v rámci tady toho tak we are back zpátky tady S&P 500 a teda týdenní timeframe. frame, co jsem se chtěl ukázat, samozřejmě klasicky, a ten krásný růst pokud někdo v tom trhu dokáže zůstat delší dobu, a tolik se úplně neobává. Jsou tu samozřejmě oblasti, který taky je fajn, abyste nebyli úplně permabůl a že všechno je růžový, tak jsou tu oblasti, kdy potom trh jde klidně 10 let, možná víc do strany a vy pouze nakupujete a nakupujete a nakupujete Tady si projdete dvěma obrovskýma krizema, kde to nerva má málo kdo zvládne a vlastně tohle se to všechno bere jako, že tady máme akumulovat a potom máme ty zisky. Což se fajn řekne, málo kdo si s tím s z nás prošel skutečně, s nějakým i třeba větším obnosem peněz. Na třeba tohle z toho vás potkat v 50, tak nevím, jestli jste už z toho úplně nadšený, takže... To jsou ty oblasti, kde je potřeba se to dávat pozor. No a máme tu za sebou docela solidní jízdu od toho roku 2011. V podstatě tady nemo, ne, není žádný stres. Tady, tady byl nějaký covid, volby, možná tady ber korekce, ze který si skoro jsme si dělali srandu, že jo, tak tady si chvilku za záře, chvilku dějte nějaký blbiny, ale tohle není úplně ten příběh, který bych já tady chtěl ukázat. A ten. Ten, ten není úplně normální, že aktuálně tu máme nějakých kolik, 15% tento rok zisku na SP 500. A když se vlastně podíváme takovou tu klasickou pranostiku sell in May, go away, to máme 1. května, od toho května trh dal nějakých 13%, aktuálně jsme na 12% to úplně není normální, aby během několika měsíců takovéhle zhodnocení přišlo vlastně a tam, kde jsme měli všichni všechno zavírat, pokud měl někdo třeba milion, dál to do toho trhu, tak on má po dvou měsících 120 tisíc zisk. To, ty zisky na těch trzích nejsou až tak snadný, jak to nám ten trh ukazuje. A samozřejmě si to říká o nějakou korekci, o nějakou čistku, o nějaké trošku vystřízlivění. Ale kdy přijde, zda přijde, tak samozřejmě to je všechno otázka a potom, jak jsem říkal mnohokrát, můžeme klidně spekulovat na pokles trhu někde odsud a prostě nám ujede nějaká velká jízda a ten, ta korekce třeba nějaká velká přijde a třeba přijde pouze někam do potom té naší oblasti, kde vlastně my bychom se jinak byli nad tím, než jsme se překlopili do toho bear teritoria. Takže za mě ta dlouhodobost, a jsem, je klíč k úspěchu, ale ta aktuální jízda říká si o potenciální a říká se potenciální kontrolu těch našich dalších možná kroků. Já za chvíli ještě ukážu své portfolio, co jsem aktuálně přikupoval, prodával. Věřím, že ta aktivnější zpráva momentálně by mohla být o něco, o něco lepší. Zde si opět dneska projdeme zprávy z trhu, třeba to, jak Biden nazval Zelenského Putinem a tak podobně, ale významná data události byly samozřejmě aukce, které se relativně povedly až na ty a 30 leté dluhopisy, máme za sebou CPI ve Spojených státech, který samozřejmě bylo to klíčový pro ty trhy, tady jsme vlastně všude byli na tom o něco líp, takže core CPI meziroční 3,3%, očekávalo se 3,4 CPI, teda ne ta jádrová 3%, Očekávalo se pokles na 3,1, čili ten pokles se i tak očekával, proto nebyla asi na tom trhu taková vzpruha. Na druhou stranu cíl jsou právě stále 2% a my jsme pořád na 3% po poměrně dlouhý době, kdy máme začít, kdy už trh vyhlíží snižování těch sazeb, takže podporu další té ekonomiky. Ale vlastně to 1% může být, může být teď obrovský problém. To 1% nemusí trvat měsíc ale, nebo dva, ale to může trvat prostě třeba rok nebo dva. A pokud není dobře nastavená se ta stránka o toho Fedu. Takže tohle to ještě pořád tu je ten otazník, pořád to není tak, že teď budeme každý čtení o dvě desetinky dolů a naopak teď to může být trošku haprování a samozřejmě teď pokud bychom třeba další čtení měli a žádný pokles nebo dokonce růst, tak by to samozřejmě vyvolalo brutální otázky. Protože zatím ta data jsou nastavená tak, že by FED mohl relativně brzy ty sazby snížit, pokud opravdu věří, že to má všechno Dobře, dobře, podchycený. no a zbytek si dáme zase v těch zprávách z trhu, jsou tu další varování o krachu vlastně menších bank. Inflace v Česku je na 2%. A, tady právě jsem získal informace o toho Vilzna, já je jeho 10-10% propad. Pavel měl několik proslovů a právě několiká tam zmínil, že sleduje, že se mu ta, ta situace líbí, že jsou prostě pořád tedy dependent, pořád se čekají na nějaká další data, nechtějí se unáhlit, nechtějí uh, se unáhlit s tím rychlým snižováním saze, protože, jak jistě víte, já jsem to tu dlouho, dlouho neukazoval, uh, když si to ukážeme tentokrát, uh, takhle, US 10 year a uh, US 02, což jsou což je ta naše slavná křivka recese. Tak, jak jistě víte, tak tady ta křivka recese nám signalizuje teda nějakou inverzitu, což není úplně normální na těch trzích, kdy vlastně víc vyděláváte na kratších splatnostích, dluhopisech, než na těch delších. No a to, co se nám děje, prakticky se nám stalo skoro vždycky u těch větších krizích v minulosti, že pokud ta křivka byla opravdu v tom teritoriu nějaké recese, čili pod tou nulou v té inverzi, tak ty největší propady přicházely, až když ta křivka se nám zašla narovnávat. Bylo to i vlastně v covidu, no a to ještě pořád aktuálně není na stole. Tady tenhle ten asi nejvýznamnější, nej, nejznámější indikátor nám pořád ještě nesignalizuje pozor. Pořád je to v nějaké fázi, kdy trhy prostě můžou postupně růst, kumulovat a ten propad může opravdu přijít, až když Fed začne se ty zásby snižovat pak se třeba projeví znovu inflace, uvidíme. Ale a ta křivka se vlastně bude narovnávat, tak tam by vlastně měl přijít podle toho Almanachu měla přijít ta korekce na akciových trzích. A to je pořád ještě stále vlastně ve hře. Takže bych byl docela opatrný s tím, že všechno špatný už je za námi. Pojďme se podívat na moje účty. Byl jsem na nákupech vlastně a i prodejích. Zároveň tu rovnou vlastně můžu říct, že uh, pozor, disclaimer, investování je rizikové, takže investujte zodpovědně a taky díky XTB za podporu tady téhle té mé činnosti. A to je teda můj účet uh, investiční. Když si tady dáme čas otevření, tak já jsem tu naposledy kupoval Alibabu. Mám tu už portfoliu několik vlastně nákupů uh, ta Čína mi dává pořád smysl, respektive je to pořád dost levný, čekám, že tu může konečně přijít nějaký skvíz a další růst baby, takže mám na podobných cenách docela nakoupeno a včera jsem vlastně přikupoval mírně znovu, nakupoval jsem LVMH, který prošlo zajímavou zase korekcí, nechytil jsem to úplné dno, ten obrat zpátky, pokud trh půjde zase níž, opět si překoupím a myslím si, že nás čeká právě to spíše zase temnější období, nevím to jistě, takže postupně nějaký, nějak, ty peníze tam dál vlastně akumuluju, byl jsem tam nějaký, nějaký, bondy, ale tak spíš jenom ze zvědavosti, a nejsem na to odborník, předtím jsem kupoval třeba Rio Tinto, které se také vlastně zvedlo od té doby. Daří se tak nějak relativně aktuálně všem, ty trhy prostě rostou až na absolutní výmky. a ty kontra byly v korekci trošku ty technologie. Zavíral jsem nějaké pozice, zavíral jsem včera třeba TSMC, asi budete znát, Taiwan Semiconductor z čipy, ten trh je prostě vysoko, já tam mám pořád ještě nakoupeny nějaké pozice, mám i vlastně nějaké pozice třeba u dalších brokerů, který jsem měl ještě v minulosti, takže už tam jsem dost zainvestovaný a samozřejmě i tady, když ta jízden je jako jasná, tak i tady samozřejmě dochází třeba k nějakým obdobím stagnace, korekce a samozřejmě pokud to dokážeme, pokud si myslíme, že to dokážeme odhadnout, tak samozřejmě ty peníze se třeba tady dají alokovat někam jinam a tady nakoupit zpátky, je to úplně samozřejmě velmi snadný prodat nahoře a nakoupit dole, to je samozřejmě joke, ale to aktivnější investovat, ta aktivnější zpráva se o něco takového v podstatě snaží a když vlastně je vlastně celý investování pouze o tom, jestli máte prostor možnosti ty peníze nechat pracovat někde jinde, třeba s menším rizikem, anebo s větším výnosem, záleží, jak je kdo nastavený. Ale tato vlastně je aktuálně můj vývoj na tomto portfoliu u toho eurovýho, kde vlastně nakupuju ETF a mám tam čtyři ETF, máme, máme popsaný na webu, najdete je, který vlastně to jsou, a tak tady prostě zatím ten trh sjede svoje další týden, další nákupy, a vlastně postupně se tady tak nějak spořím, tak je na důchod, uvidíme, kdo teda vyhraje v nějakém dlouhodobém horizontu, jestli tam je aktivní zpráva nebo tady to pasivní investování. Pojďme zpátky a pojďme se podívat třeba na Finguda, kde tu máme možná i nějaké další investice. A vlastně tady mám nějakou novinku, pokud ještě nemáte účet na Finguru a dáte registraci, tak když tam zadáte kód TRADECZ, tak získáte 500 korun zdarma, nebo 500 korun jako nějaký bonus. A tu 500 korun klidně můžete investovat, klidně můžete vybrat, prostě je to nějaký vstupní bonus. A podmínka je tam investovat 5000 korun do vybraných projektů, respektive prostě do vámi vybraných projektů. Takže potom, co tady si vlastně zaregistrujete, dáte tam to trade.cz, postupně třeba budete nakupovat tedy ty ty projekty investovat do těch, do těch projektů, až dosáhnete té pětitisícovky, a tak za čtyři dny sám objeví na účtu pětistovka. Čtyři dny, protože čtyři dny máte na to odstoupit různě od těch, a, od těch projektů, takže po čtyřech dnech tam máte tu petistovku, Jsou tu nějaké další vlastně investice, probíhá to úplně snadno, do čeho chcete zainvestovat, tak prostě můžete zainvestovat. Já investuju tak nějak všude teďkon tu tisícovku, abych s tím neměl nějaký vlastně velký, velký přemýšlení. Sleduju samozřejmě i trošku, jestli to je rizikovější nebo ne, ale ve směs investuji téměř do všeho, až na nějaký třeba soláry, který mi osobně prostě aktuálně už moc nelíbí. Teda aktuálně taková akce, mám tu dělat to nějaký nový banery od FinGuru 500 korun s bonusem, takže trade když tam dáte, a, tak takový, taková třešní, třešnička do toho vašeho možná investičního vstupu, a, do crowdfunding a, investování. A, je to taková, tady moje studnice, a, historie, můj denník investiční, kde tady, tady za vás a, už možná za dva roky tady investuju, nevím, možná podívám, jak dlouho už tu jsem. 151 aktivních investic, přes 200 000 zainvestováno, a zisky zaplaceno, celkový očekávaný úrok a tak dále. Vážený výnos 11,5 a jsou to nějaké ve vymáhání, čili nějaké investice jsou tady samozřejmě v té kolonce, takzvaně problematické 18, aktivní 150, dokončené 43. Tady, tady, z těch investic už já mám vlastně doma a jak tu jistinu, tak ty úroky, vždycky záleží, kolik tam nějak dlouhou dobu to třeba bylo. tak jestli to bylo řádně splaceno, jestli byl nějaký problém a tak dále. Takže tady už já to mám vlastně všechno zpátky. A tisícovka vráceno 107, a tisícovka další vlastně věci záleží vždycky na nějakou a, dopu to bylo, kde to máte v těch upozorněních, a, jestli do něčeho investujete, nebo se vám chodí zpátky a, ty, ty investice, peněženka, ty zisky. Takže pokud ještě neznáte, doporučuji se podívat na recenzi, máte všeho na, na webu brokři, a tady všechny vlastně broky, které já používám, tak máte zrecenzovaný. Případně mi napište, pokud by něco nebylo jasné. No, pokud máte nějakou špatnou zkušenost, tak mi dejte vědět, ať o tom vím, že tady třeba něco je v nepořádku. A, uh, ok, tolik ty mé účty. Uh, na úvod jsem asi řekl všechno důležitý. Samozřejmě projdeme si ještě určitě ty zprávy stylu a tak podobně. Uh, nákupy, prodeje jsme si dali. Uh, do Instagram, že pokud ještě nesledujete, tak budu už rád za sledování, dávám sem útržky z nového třeba podcastu s Vojitou, a nějaký youtubeři z pokojíčku s Kicomem, nebo tady Dana Steigerwald o tom, co je vlastně Bitcoin, které případně můžete na, na mém Instači takhle se vzdělat, anebo tu mám samozřejmě i nějaký věci třeba zde osobního života, nebo třeba nějaká možnost, kdy vlastně můžete podpořit nějakého, člověka. Vytáhnu to tuším Gordon na x tak jsem si vzpomněl, že vlastně je tady takovýhle příběh a už tam asi vlastně pomohli trošku Vilíkovi a, a, to, je to někdy až, až strašný si přiznat, že třeba když se někdo má dobře a chce víc a víc a nechce, nechce jenom Škodovku, ale chce třeba Porsche a někdo buď to žije z ruky do pusy a, a, nebo řeší to, že má dítě nemoc a může mu pomoct, ale potřebuje získat 20 milionů korun a, a, stát třeba s tím na nic. tak v těch chvílích, kdo je investor a kdo má něco navíc, tak samozřejmě je fajn, když, když může třeba k někomu pomoct. Takže je fajn se za tím občas zamyslet, no, že se třeba máme někdy někdo velmi dobře nebo aspoň normálně, ne tak jak někdo jiný, tak Někdy občas takhle někomu pomoct je fajn, tak já udělám svoje minimum jako apel na ostatní třeba se zamyslet nad tím, že by bylo fajn někdy občas takhle něco pustit, nějaký chlup. Tak jo, pojďme dál. Pojďme, pojďme se podívat na na co. Krypto si dáme samozřejmě. Mám tady YouTube připravený nový podcast s Vojtou, který aktuálně už je členem týmu na Discordu, analyzuje společnosti, komentuje to tam, znovu to na Discordu velmi žije, tady s příchodem právě a mladíka a ambiciozního investora, analytika, jsem rád, že to tam tekom pomohl trošku opět rozhýbat. V pondělí nás čeká živák s člověkem, který se venuje zajímavý činnosti a kde se zhodnocují zběratelské předměty trojnásobně, čtyřnásobně za deset let. Je to až skoro neuvěřitelné, co nám možná uniká, když se díváme pouze na Bitcoin a SMP. Takže možná to jsou nějaké další věci, třeba, které i vlastně tak nějak známe, dává se do kolébky, dukáty a tak podobně. Z nějakého důvodu a opravdu i investičně, to je brutálně zajímavý. A VIP klienti prostě vlastně jdou možná i primárně sem do téhle sféry než do nějakého akciového trhu. Tady je to trošku mimo ten náš obor, ale vlastně tolik ne, protože Martin sám, Klas, vlastně investuje s tím, tím směrem, takže si s odborníkem promluvíme o tom, jak to vlastně teda ve, ve skutečnosti vypadá a funguje. Že v pondělí živák trošku netradiční, ale sám se na něho teda extrémně těším. Um, pojďme se podívat na, na další věci, na, na odkazy na Facebooky máte určitě v komentáři nebo případně nás najdete samozřejmě na tom Facebooku, dá se nějaký informace, co třeba novýho na portálu nebo z DCčka na x samozřejmě tady se řeší různé věci, ať už nějaký problémy nebo nejasnosti, funguje vám PayPal. Včera jsem posílal zrovna PayPalem a právě na, to, na, ty investiční plány, kde tam to bylo bez problémů a další, další, další věci. Pak se Emil třeba nějaké ukázky vlastně tradeů a máme teď nový vlákno na Discordu, kde vlastně Emil teď bude publikovat své příspěvky SMC Emil, kde to je vlastně pouze pro edukaci a potom SMC, čili Smart Money Concept a už jsem vlastně Emil edukuje a postupně se budeme dávat třeba i plnění výzev u prop a tak podobně, takže zase na DC, pokud ještě sami nejste, a tak možná si to trošku otestovat, osahat i přes ty prázdniny. máte potom na tom portálu samozřejmě odkazy, o čem všem tohle to je pojďme před těmi zprávy, s kterou se podívat společně na kryptoměny a na CoinMarketCap. Na CoinMarketCapu market kapitalizace přes 2 biliony amerických dolarů, Bitcoin pořád mírně pod tlakem, když tady nějaká vzpruha sedmidenní je od toho asi úplnýho low, ale znovu se překlápíme trošku do té negativní fáze, jsou tu samozřejmě další růsty i u těch altcoinů, někde to velmi hezky pumpuje, možná i proto samozřejmě jsme svědky toho, když dáme BTC tečku, znamená Bitcoin dominanci, takže ta Bitcoin dominance nám opět malinko klesá. Je tu určitá fáze stagnace po velmi silném růstu, kdy teď samozřejmě vyhlíží BTC maxi pokračování v trendu, a altcoineři možnost vlastně to breaknout a sesunout a poslat opět tu dominanci Bitcoinu dolů tím, že vlastně přijde ta nová altseason. Jsou tu nějaký další altcoiny, které vlastně my sledujeme a v rámci i toho živého streamu, ty doporučuju se podívat uh, tak tu uh, tak tu, tak tu, jsou nějaké věci, které vlastně sledujeme, kde ty altcoiny v podstatě pravidelně vytváří i v rámci nějaké negativní seance na Etheru, Bitcoinu a tak dál, tak vytváří nová maxima. Tady to je třeba jeden, jeden z těch altů, který jsme třeba nakupovali ve skupině a daří se mu. Je to, je to někdy až nepochopitelný, samozřejmě je to, jeden z mnoha, někteří vít nemusí, ale když se podíváte na tu tokenomiku a o čem to vlastně je, tak vám třeba nepřijde až tak nepravděpodobný, že nějaký alty prostě můžou vlastně jít absolutně proti tomu aktuálnímu narrativu, aktuálnímu trendu a samozřejmě hodně se, hodně se řeší miláček mnohých Kaspa, Kaspa VSDT, kde jsme i v té naší komunitě nakupovali za velmi, velmi, vlastně ještě ty primárky nějaký fáze, kde to stálo pro 0,0 nic a a tady někteří vlastně ze skupiny prodávali s velkým ziskem v téhle té fázi, kdy to, kdy to teďko je absolutně uh, miniaturní od té doby ta kaspa udělá další brutalitu, což tak je jedna z věcí vlastně na tom altu můžete vydělat, můžete se trefit, ale třeba se trefíte, získáte krát 10 on to udělá krát 1000 To vám třeba uteče životní trefa. Pro někoho to on z toho opravdu je life changing money. Takže u těch altů se dá mluvit o tom, že krypto může změnit vlastně život a přinést to Lambo, takzvaný. Úplně to nejde u toho Bitcoinu, tam je, ta, tam je tak velký, zase tam prostě máte tu inačší jina, věc, typu, že můžete možná trošku více v klidu spát. A jo, bohužel Bitcoin už nebude úplně podle mě nás bohatnutí na druhou stranu a 100 000, tak já tam všichni skoro vyhlížíme, je to skoro dvojnásobek aktuální ceny pro někoho, když si porovná to riziko a potenciál, to nemusí být vůbec vlastně špatný i ten, i ten Bitcoin, to opravdu na přístupu každýho z nás. Ale teda krypto zase pod nějakým tlakem altcoiny pumpujou, tam se i celkem daří, máte na webu případně novou on-chain analýzu, desátého vyšla, máte to samozřejmě i potom moje komentáře dvakrát týdně, co nakupuju, do čeho investuju, jaký jsou mé třeba nějaký trady, obchody s Vojtou Černým, vlastně bonusová část toho podcastu, to, máte potom všechno tady z kryptosvěta, já tam nevidím nic tak moc co ke komentování, sleduju tu, sledu tu ten vývoj, sám teď nevím jestli longy nebo shorty, protože jsou tu nákupní prodejní výběžky a nechávám ten trh se prostě trošku rozhodnout, pokud půjdeme na nižší úrovně pod 54, nakoupím si znovu dlouhodobě na 50, už bych se možná díval trošku po nějaký páce na přikoupit, ale jinak čekám, čekám co bude. A dá se přeskočili, ne, ne, ne. Myslím, a, a do prkínka říká Ivo Lukačovič, jak Joe Biden uh, nazval uh, Zelenského prezidentem Putinem, pak se teda sám opravil, uh, že to no, nějaký zmatek. Začala earnings, které to máš v bude opět pro tebe, zpracovat vlastně v výsledky těch firm. Má tu už za sebou PepsiCo, mírné snížení výhledů na tržby, ale zisky celkem dobrý nicméně už nám tady naráží i tyhle společnosti na si nějaký svůj strop, kdy už prostě přenášet na toho, na toho, zákazníka to zvyšování cen není úplně tak snadný. Earnings Whisper doporučuji samozřejmě pro sledování toho, co nás čeká. Dneska banky Wells Fargo City, JP Morgan, BNE e. Mellon. V dalším týdnu dojedeme banky v pondělí, Goldman Sachs, BlackRock, pak tam Bank of America, United Health Group, Interactive Brokers ve středu, ASML Johnson, Johnson, United, čtvrtek bude Netflix, Abbott, Intuitive, D.R. Horton, oblíbený Black, Blackstone, to ano. A v pátek SLB, Halliburton, tak nějací ropáci, vlastně. Takže takhle, jak bude vypadat ta earnings sezóna, nějak tu nevidím na první pohled, třeba Apple, možná se to někdo skrývá ale teda očekáváme, že meta přijde až někdy tady 31. Tesla bude se zajímavá na 23. takže to ještě bude doplňovaný vlastně potom každý třeba v sobotu, neděli dává tady ten, tady ten účet takovýhle výhled, kde budou všechny ty společnosti, že hádám, že zítra tam bude nějaká něco, no, něco nového na ten další týden, teda víc podrobného. Bitcoin, jo, je tu skoro třetinová šance, že Bitcoin letos dá 100 000 dolarů. a Klesli jsme z 64% na 28%. Podvodníček Archegos vypadá to, že je zatím celkem vinej. Je vinej v 10 z 11 bodů obželby hrozí mu až 20 let. Je to Boris, který jsme tady probírali pár týdnů zpátky, jeho manipulace s trhem absolutní zapákovaní, říká, říkal o sobě, že mu dává rady snad Ježíš, nebo že něco, něco takového opravdu trošku zvláštní člověk a teď je možný, že skončí za mřížemi, třeba i do konce života. J. Morgan říká, že kryptomarket se opět probudí v augustu, že počkejme do augusta, kumulujme a podle JP ho tam teda přijde ten a, největší hype. Micro strategy oznámil, že udělá split a, jedna ku deseti a, z těch svých akcí. A, potřebuje asi znovu vytáhnout z retailu ještě více a, peněz. Trump a samozřejmě jeho agitace Bitcoinu je taková známá věc. Nevím, jestli úplně pozitivní nebo ne, protože potom mnoho lidí a, vlastně trošku očernuje Bitcoin, jak je zneužíván a jak ho vlastně používají lidi podobný Trumpovi a tak dále, tak kdo potom nesouzní s Trumpem tak může mít i trošku pešku na Bitcoin očekávání, Pimko očekává, že budou další regionální banky krachovat těch hrozeb, výhružek za poslední dobu je celkem hodně a zatím se to úplně neprojevuje tady se už potom z toho června vlastně zatím, zatím se úplně úplně ty trhy nesesypaly z toho. CFTC uh, jsem se uh, řekli, že 70 až 80% z kryptoměn jsou non-security, vypadá to, že oproti velký coiny Ethereum jsou celá v bezpečí. Hurikán, Beryl, teď bude vlastně hurika, hurikánová sezóna, takže uh, lze očekávat trošku volatilitu třeba na ropě, možná i na zemním plynu káva nám docela, docela jede, opět to jsou vlastně ty fundamenty u těch komodit docela dost podstatní delikvence roste u ofisu CMB je taková forma ofisu že ve Spojených státech, ve státech ta delikvence je nejvyšší za poslední dekádu zase nám to ukazuje trošku nestabilitu v tom prostředí Zazby půjdou dolů v Česku protože inflace je opravdu už na vlastně svém cíli chystají se stávky v Samsungu, Buffettův indikátor už jsme si probrali, Ethereum spot ETF je na spadnutí S1, vyplnili ty nejznámější fondy Fidelity Vanek, Franklin, 21 Shares, Grayscale nebo BlackRock. Byl tu, byla tu událost vlastně týden zpátky, korelace mezi Bitcoinem a těmi tradičními financemi, jako SMP, NSD, tady možná nějaký zlato, tak vlastně ten Bitcoin byl velmi, velmi uh, možná podhodnocen nebo akcie nadhodnoceny. Každopádně vlastně byl tu signál toho uh, možná, možná, zavřít nějaké akcie a dát to radši do Bitcoinu. Těžko říct, ať to každý vynaloží podle sebe, ale byli jsme svědky toho, že akciový trhy vlastně, nebo jsme stále ještě svědci, svědky toho, že S&P je vlastně na all time high a Bitcoin je docela solidně pod all Time High, v nějakém downtrendu 27% korekce, to je teda minus nějakých 22% z all Time High, což není vůbec málo. Takže je tu docela takový velký opět nůžky, divergence. Francie, no, na tomu ani nevyjadřovat, jsou, jsou ve špatné situaci, co se tam děje, tak to je extrémno. Aby se vždycky na volby se zabednili obchody, protože prostě dochází k rabování a a násilí a vlastně nějakými skupinami osob je každá situace, která se dá uchopit k devastaci okolí a lidí, tak, tak je využita. Tak to je extrém, je to fakt brutální, aby, aby jednou prostě ta Francie prostě vůbec byla jako vnímaná jako bezpečný místo. No. Jako Eiffelovka dobrý, ale, ale klidně se možná mnozí potom obejdou bez nějaký Francie. Indie spotřebová k energii a víc uhlí než Evropa a severní Amerika dohromady. Indie. díme tady ten koul cool zpracování použití, tak kde my se snažíme tady planetu chránit, tak Indie nám to trošku do toho hází vidle. Hází a to je právě trošku takový ty plány celosvětový, kdy se na něčem Amerika a Evropa dohodne, a Indie, Čína a zbytek světa se na ně dívá a říká, tak, tak dobře, no, tak, tak, my mi to vezmeme třeba za vás. A, takže je to tak trošku možná smutný, možná, možná vtipný. A Čína a její dominance v řetězcích čisté energie, se ví se o tom, že čistá energie Čína jde dohromady, I to tu dlouhou dobu, jsou to různé baterie, z, z soláry, litium, kobalt, nikl, komodity, které prostě jsou dost těžké nebo jsou dost potřebné pro tu zelenou energii, Green Deal a další prostě obnovitelné zdroje energie, jak říká Tom, ale tak to bych trošku poupravil. Kdyby Čína chtěla, může velmi výrazně hodit vedle Evropy, USA do přechodu na čistou energii. A ona by možná chtěla, no možná, možná chce, možná každý stát chce, aby byl v něčem dominantní a jediný. Takže to, že bych chtěla, to je jedna věc. Druhá věc je, že kdyby to udělala, tak by se zase zaří, zařízla v nějakých jiných oblastech, kde jí. Evropa a Amerika drží, řekněme, pod krkem a takže se tak nějak navzájem drží a, a vlastně úplně není možný, aby takhle hodila ho vidle. I kdyby chtěla a že možná chce, ale vlastně nemůže, protože zase by si uškodila třeba mnohem víc někde jinde a pak by to možná zastavilo trošku zase ten boost ekonomiky světový. Tak jo, pojďme na další zase ukázky, zprávičky ještě dneska nás čeká PPI ze Spojených států data inflace vlastně trošku jinak pojatý ty trhy na to zase tolik nereagují jako na CPI protože to tolik FED nesleduje ale i tak to bude docela důležitý zase další skládačka do toho kdy ty sazby ten FED konečně pošle dolů v dalším týdnu v pondělí HDP z Číny. Má tam tuším Pavel Proslov večer skutečně. V úterý Core Retail Sales a Retail Sales, což taky zajímá i FED, aktivita toho retailu. Ve středu inflace z Británie, z eurozóny, trh s bydlením ve Spojených státech, zásoby ropy ve Spojených státech. Ve čtvrtek potom, kdy data ráno jsou z Austrálie, Nového Zélandu, Uh, deposit facility rates, eurozóny, obecně sázby v Evropské unii, uh, Firalovský FED index, jobless claims, ECB press conference, takže čtvrtek docela nabitý a pátek FOMC member Daly má proslov, Dalyová Bowman má proslov, že další proslovy třeba uh, potom Pavlovi a potom to zakončí opět další proslovy Williams, Bostič, tak uvidíme, co nám, co nám řeknou, jak moc nás přiblíží k tomu snižování sazeb, kdy už to konečně teda bude. A <laughs> je to samozřejmě opět znovu zdůrazním, je docela samozřejmě fany, že vlastně to snížení sazeb a narovnání ty inverzní křivky v minulosti byl ten signál pro spuštění propadu na akciových trzích. Takže tam vlastně se oslavuje trošku příchod, to, co, příchod něčeho, co může osusundat ty trhy. Ale samozřejmě tentokrát, tentokrát to může být jiný, nicméně vždycky, když já to co slyším, tak jsem hodně opatrný, že to možná opravdu jiný spíš nebude. Vixko dole, investoři se za stolik nezajišťují, nevidí žádný velký problém na trzích, což mi taky úplně neuklidňuje výnosy na amerických vládních dluhopisech jdou dolů, podporují růst akciového trhu, a tady ten downtrend je zatím výrazný. Opravdu je tu spekulaci, tu, tu, tu očekávání, toho, že jdeme tím správným směrem a že ty sazby se prostě budou snižovat. Jestli je to pravda, to je otázka, ale ty tedy tak naceňují a teda proto tu máme nějakou tu risk-on dolar po nějakým pěkným propadu se snaží trošku schopit, ale taky je tu vlastně pod tím tlakem, taky se tu prostě očekává trošku to uvolnění ekonomiky a že vlastně investoři nemají až takový strach, prostě ta euforie na těch trzích teď je cítit. Finvisko, mapy, grupy, když se mrkneme tak v rychlosti, možná mapy včera samozřejmě docela pěkný propad, už to bylo i, já jsem to na to, na ten Instagram, to, to, už je hezký. Osobně úplně nepovažu tu, to událost za možnost vstupu do longu, ta korekce je po, po brutálním růstu, A, takže možná je to spíš nějaký signál, který si můžeme tak začít všímat. NVIDIA je solidní korekce, Zde, pokud někdo v těch trzích není vůbec, a má tam nějaký, chtěl by se do toho konečně dostat, tak bych tu třeba mohl něco najít. Pro mě osobně tohle nejsou vlastně ani možná tolik společností, který bych chtěl extra přikupovat. Jedna z těch, co se mi třeba líbí, je Intel a tam už naložený nějak sem. A asi nechci to riziko znovu nějak navyšovat. Zbytek už se docela drží, takže je tu takový ten možná přeliv kapitálu z technologií do, tě, do toho dalšího segmentu, což se právě taky hodně zmiňovalo že ty trhy můžou projít nějakou korekcí a právě čistkou tohle z toho směru, že se propadnou ty technologie, trošku se vyčistí, trošku ty valuace sníží a naopak ty společnosti a ty sektory, které vlastně trpěly, tak se vzchopí a v podstatě by stačila pouze mírná korekce a byli bychom zase připraveni k dalšímu růstu. A měsíční performance, člo, to je vlastně velmi, velmi pozitivní, všechno je vlastně pozitivní, ale teda nějaké ty sektory přidávají třeba v rámci roku pouze několik procent, když ten index přidává extrémy, dělají, dělají tady to právě technologie, communication services, potenciálně finanční segment a právě některý ty další, ty ta stará ekonomika, energie, konzumní defensive, basic materials, utilities, nebo real estate, tak ty jsou hodně pod tlakem, tak tam, když to právě přelije tak se vlastně nemusí až toho tolik na těch trzích stát. Takže za mě vždycky prostě platí být v tom trhu, je takový ten základ, ale samozřejmě ne, není to ode mě nějaký doporučení nebo nějaký příkaz. Je to můj, můj pohled na aktuální situaci a jak by to případně já řešil. Opět to video dneska je trošku delší, z techniky, když se podívám na to nejzasadnější, sleduju to nějaké možnosti shortů, ale asi úplně nepřichází. Zatím DAX v Evropě se naopak začíná opět dařit z downtrendu, tu do uptrendu. Já tu osobně sleduju možnosti k shortu, ale úplně ten vstup tam zatím prostě nemám. Ropa po pěkném prodeji, kdy vlastně šla na hezkou supportní úroveň, tak opravdu dál roste, jak už jsem tady zmínil několikrát, ropu bych úplně nešortoval, velcí spekulanti přikupují, poptávka nám roste, ropě se daří, čekal jsem na větší propady, čekal jsem se podívat o něco níž, kde už bych možná uvažoval o hledání nějakého vstupu, opět ta ropa prostě otáčí o něco dřív. U Bitcoinu které já říkám sledu a nechci se zbrky do něčeho pouštět, dolar reakce, oslebení dolarů, posílení teda třeba toho eura, tady u těch minulých párů, že obchody tam nějaký jsou, byly, zase vlastně nějaký držím už vlastně z minulého toho týdne, ty dlouhodobější, mám tam USD, polský zlotý, mám tam eurohův, mám tam nějaký obchody s australským dolarem, což je docela náročný, tam každou chvíli nějaká výraznější zpráva, to spíš nějaký dlouhodobější obchody z těch krátkodobějších u toho FXK, a tam mám, vyhlížím třeba GBP Švýcar, a pokud teda tady nebudeme nějak extra, extra kumulovat, a dneska to nemyslím, zvládneme třeba ten týden, ještě vstoupit do toho obchodu. Mám tu další na USD Švýcar, ale to čekám vlastně pouze tady. Short, long, jsme stále někde mezi, mezi tím, takže na ty úrovně aktuálně čekám, číhám, nejsou tam zatím za mě žádný, možný větší, hezčí vstupy, takže to spíš o tom vyčkávání teď. Tento týden byl hodně o fundamentech, tak tam to šlo vlastně trošku uh, mimo, mimo mě. Uh, cotton, pokud se nepet, to pořád ještě žiju s tím stoplosem. Na cukru už jsem odešel, nelíbí se mi, že jsem, jsem propad, takže ten trh jakmile vlastně protnul, úroveň, tak jsem z toho trhu šel pryč, čili na tom spodním nákupu jsem bral profit, a na tom horním nákupu jsem byl nějak v mírné mírný ztrátě, nebyl, nebyl to úplně break even, takže celkově profit, ale teda cukr neudělal úplně to, co jsem od něho očekával. Takže z toho odcházím, káva, nervoze, nervoze na těch trzích je dost cítit, opět zítra nebo neděli. Uvidíme, projdu více o to COT, budete mít v pondělí video a někdy o víkendu dávám informace na DC, co hodlám znovu nějak zobchodovat kakao, jak už jsem dokumentoval minule, a byl tu potenciál, úzký stop loss, celkem jasný, jasný potenciální profit, jsme na tom profitu, takže na tom profit targetu. Osobně už bych z toho trhu opět odcházel minimálně s částečným výběrem. Plíben je zde i netgesko zemní plyn. Pokračujeme v tom propadu rolování 18. Tady ten tlak je teda zatím solidní. Zatím jsem si ještě ne, nepřikoupil žádnou společnost na nějaký dohodobější nákup toho zemního plynu a zlato Longy. Já to budu opakovat neustále jsme v uptrendu, prostě má větší smysl dívat se po longu než po shortu. Samozřejmě jsme zase v oblasti, kde už v minulosti byly nějaký silnější reakce, které teď ty longy u all time high prostě jsou zase rizikovější než byly prostě tady. Takže tady už se samozřejmě lze dívat i na nějaké možnosti nějakého rychlého propadu. Tady dá se to i z toho smart money trošku chytnout a ale v střední době se toho tolik nemění, takže to za to pořád, pořád long. Uh přemýšlím, přemýšlím, asi bych to dal dneska jako všechno. Nějaké další věci, uh, můžete se k nám přidat na Patreon, na Discord, tam to komentu, častěji nějaké ty obchody, kde tam případně, kdybyste chtěli o něco víc nebo hlouběji, nebo nějakou osobní komunikaci. Jinak teda můžete využít tady tu, tu aktuální akci u Finguru, uh, získat ten dárek, bonus, Máte tu ten kód i na prop firmáky, který vlastně můžete využít, abyste neplatili tolik za ty výzvy. Moje výzvy dál pokračují, ale nic tam extra nového nemění. Uh, OK, já jsem asi neprošel vlastně novinky na webu, ale to máte tady asi na tom webu zvýrazněno. Uh, XTV si připravilo třeba na toto léto na takovou edukační sérii nebo na co se vlastně můžete zaměřit, pokud jste tak ještě neučinili oblíbený seriál od Toma Veránky, Tvorba Portfolia pro tradingový načence, tady pro možná spíše zářatečníky, tak je tady ten trading, nebo specificky zlato, který je na Old High, proč a jak to případně využít. Pořád platí, že můžete vlastně pozvat kamaráda k XTB a získat frakce zdarma, jak vy, tak váš kamarád známý, někoho koho tam přivedete, tak odkazy máte v komentáři pod tímhle s tím videem, případně jak vidíte, tak na a, tom portálu 3.cz. Mějte se hezky a u dalšího videa zase náslyšenou.